No tak, Beruško, všechno je připravené, už jen pár detailů a jdeme na to. Neboj se, my ti tvýho Ferdu přivedeme. Hele, dejte ruce tak pryč! Tak na nás měla být trošku milejší. Nesmíš se mi dělat nějaké návrhy za Ferdovými zády? Oh, kéž by tu byl zpátky. Já mám tak pojď, spíš okolníka. Počkej, rozvázala se mi bota. Se, Beruško, jdou sem děti. Tak pojď už. Hej, koníčku, kde vězíš, ozvi se! Jistě nepožene líp než pořádný strach. Hej, koníku! Ten, když se pase, tak nevidí a neslyší. Podívejte, to je ale krásná kobylka. Chytíme si ji. A mám tě. Mě se bát nemusíš. Tak mu uteč, rychle skoč. Dám jí do krabičky ocirek a vezmu si ji domů, tak co? To je můj tak konec. Tak můžeme jít. U našej koníka, únos za bílého dne, kde jste kdo? Zblávnil se, kdo by tady koho unášel. Tři kluci ho strčili do krabičky od synech. Otevřte, to jsem já, pytlík, stalo se něco strašného. Kde jsi byl tak dlouho, pytlíku? Přece jsme se domluvili, že se tady sejdeme. Ano, vždyť jsme měli přece jít hledat Ferdu. Ty ale vypadáš, kde jsi se tak zřídil a co se stalo? Koníka odnesli tři kluci v krabičce od cirech, musíme ho rychle vysvobodit. Přidej, to klubě, přidej to. Přidej, vem to. Kapni mi to. Jestli budou ostatní trénovat stejně jako my, tak se můžeme klidně postavit i proti osmákům. Ale nemyslíš si, že to bude snadné, mají dobrou obranu a fakt rychlý útok. Jestli chcete, abych hrál s vámi, musíte mi pomoct s matikou, jinak mě táta nikam nepustí. Tam sedí, vidíte je? No, musím si lehnout, jsem vyřízený. Jo, dobrý nápad. Tenhle zrzek koníka chytil a tu krabičku si dal do kapsy. Musíme ho z ní vytáhnout. Pomoz mi nahoru, Faldíku. Ještě malý kousek. A teď mi držte palce. Musím pytlíka odprosit, je to tak statečný brouk. Jsi tam, koníku, pomoz mi tu krabičku otevřít. Jdu na to, díky. Nikdy ti to nezapomenu, pytlíku, zachránil jsi mě před hroznými věcmi. To nic, podívej se, žvíkačka, vždycky se mi chtělo chutnat. Co to z té kapsy leze? Pozor! Co to je?
Tak teď už vím, jak je vězni, když ho pustí na svobodu. No takovou zkušenost nestojím za to. Zkušenost se žvíkací gumou, tak tu získám velice rád. Pozor, skáčeme! Jo, vem si taky arambulo. Ty neochutnáš, Beruško? Ne, děkuji, já myslím, že by mě to neslušelo. V jednom westernu jsem viděl koně, jak žvíká tabák. Zkus místo toho žvíkačku, koníku. Díky. Teď sledujte, co vám předvedu. To se ti povedlo, pitlíku. Pojďte, musíme ještě zlepšit přihrávky. No tak, vstávejte už. Počkejte, měl jsem v kapse žvíkačku. Tak se přiznejte, kdo jste mi ji vzal, ha? My nejsme žádný zloděj. Radši se pořádně ještě jednou koukni. A co jinýho asi dělám? No tohle ta kobylka je taky pryč. Tak už se přiznejte, to jste přehnali, no vážně. Tahle je za kobylku a tahle za žvíkačku. A to se říkáte kamarádi. Konečně můžeme pustit do pátrání po Ferdovi. Všichni nasedá, tak pojďte. Ty ne, Beruško, ty zůstaneš tady. Taková dobrodružná výprava, to není nic pro tebe. Zatím můžeš hlídat Ferdův dům. Nebuď smutná, určitě se brzy vrátíme a potom uspořádáme velikou oslavu. Pomalu už začni připravovat hostinu a nezapomeň na pár lahví vína. Tak jedem. Ahoj. Oni budou slavní a já to všechno odřu. Pohněte kostrou, už nemůžeme čekat na Ferdův návrat. Do příštího útoku musí být všechno připraveno. Nesmíme teď ztratit ani minutku. Udělíme jim pořádnou lekci. Tady je máme. Dobře mě poslouchejte, jestli vyjde náš plán, zbavíme se loupeživých mravenců jednou provždy. Oni se tak snadno nevzdají, odešli jen proto, aby si přivedli posily, ale chtějí se znovu vrátit. Musíme je vlákat do pasti. Karel nám vyhrabe tunel, který povede k bílému kameni. A tam si na ty ničemi počkáme a dáme jim pořádně zavyučenou. Jo, jenom mi ukažte, kde mám začít hrabat a já se do toho pustím. Karel je opravdový odborník na tunely. Za svůj život už jich vyhrabal kilometry. Vybudoval celou tunelovou soustavu. Dřív bych to zvládnul za kratší dobu, ale už nejsem žádný mladík. Děkujeme ti, Karle. Udělal jsi pro nás víc než dost. Rádo se stalo, ale už mě bolí ruce. Vezmu to nejkratší cestou domů. Ne, počkej! Přestaň mě hrab už, to by si nám zničil celý plán. Domů musíš jít po svých. Na to jsem úplně zapomněl. Tak já už jdu, Ferdo, nezlob se. Ať vám to dobře dopadne, budu vám držet palce. Myslím, že se tahle bitva zapíše do mravenčí historie. Neseme důležitou zprávu a nemoc nikdo dobrou. Nikdo neví, jak je to možné. Ti věznění mravenci nám utekli. A zrovna to byli jejich špehové. A to jsme chtěli ty loupežníky překvapit, teď abychom požádali o pomoc ostatní mravence. On má pravdu. Teď, když jsou na svobodě, ztrácíme výhodu překvapení. Správně. Musíme okamžitě sehnat nějaké posily. Dobře, dobře. Hned vyšlu kurýry se zprávou do všech sousedních mravenišť. Já věřím, že nám pomůžou, protože trpí jejich nájezdy stejně tak jako my. Jak vidíte, moderní technika pronikla i mezi mravence. Kurýři už nemusí běhat po svých, ale jsou vybaveni horskými koly z 21 převody, které zvládnou každou trasu. Pokrok se zkrátka nedá zastavit.
loupeživí mravenci plánují přepadení. Musíte nám pomoct. Jde i o vás. Nařídím to. Půjdeme na pomoc mravencům ze Stříbrného lesa a nenecháme je bojovat samotné. Vpřed! A tak jsem tomu starýmu šnekovi řekl, jestli se ty slimejší o to pokusíš ještě... Stůjte! Potřebujeme vaši pomoc. Loupeživí mravenci nás chtějí přepadnout. Přijdete? Ovšem, spolehni se! Dozvěděli jsme se, že se loupeživí mravenci chystají k novému útoku. Proto zvoláváme všechny sousední mravence, abychom spojili své síly a jednou provždy jejich zlodějským nájezdům učinili přítrž. Cesty, musíme okamžitě ke královně! Milosti, podařilo se nám uprchnout ze zajití. Nyní už známe přesnou polohu mraveniště Ferdy mravence. Musím vás pochválit. Jsou všichni mravenci tam u nich tak dobří, jako je Ferda? Jsou silní, urostlí a mají největší mimina z celého lesa. Jsou pro nás určitě nejvhodnější. Je to vaše vina, že Ferda uprchnul a stihnul mravence varovat. Proto vás sesazují a na vaše místo jmenují tyto dva chrabré hrdiny. Nyní jde o celou naši budoucí existenci. Tak na to myslete, až budete stát na bitevním poli. Jděte a zvítězte! Hej, stůjte, počkejte! Nemůžete! Přeste nás! To nemůžete! Nemůžete, prosím vás! Já chci jet s vámi! Už neumíte! Jemte nás sebou! Pomoc, pomoc, šapada! Proč se mi pozbýváte? Ještě nikdy jste nespadli na nos. Pomoc, pomoc, už se neudržím, pomoc. Já nechci být sežraný, pomozte mi někdo. Tak hloupých řečí, nikdo tě nechce snížit. Víte, já jsem vegetarián, mě zajímá jenom tvoje kytary. Pomoc, pomoc, co pak to mění? Pomoc, pomoc, pomoc. Prosím, pomozte mi, jestli spadnu do vody, je konec, já neumím plavat. Podívejte se, na tom listu leží Ferdova kytara a jeho raneček. To znamená, že jsme Ferdovi na stopě. Musíme si ten lechín přitáhnout sem. Přestaň vyvádět, přitáhneme tě jistou kytkou ke břehu. Buďte opatrní, pod vodou číhá obrovská žravá ryba. Dobře, dobře, tak chytej. A co, když se neudržím? To neumíš mi řekli. To nechápu, zřejmě dneska nejsem tak úplně ve formě. Pokud se pamatuju, tak hotla jsem tě nikdy moc nešel. No tohle, co jsme vám udělali? Chytej! Mám ho, to bylo ho. Jen co ho uvážu, tak můžete začít tahat. Hej, rup! Hej, rup! Hej, rup! Hej, rup! Opatrně, opatrně, ne tak prudce! Já! Dávám smůlu, já bych si tak rád zahrál na kytaru. A je tady. Tohle jsou věci našeho kamaráda Ferdy, jak jsi k ním přišel? Našel jsem je kousek dál po řece, můžu vám to místo ukázat. Je, tak jedem, ať se práší za kočárem. Dál už to nepůjde, tady cesta končí, tak co, máš nějaký nápad? Znáte ten film Řeka bez návratu? No jistě, tam hraje Marilyn Monroe. Ale to je dobrý nápad, Pitlíku. Uděláme to jako v tom filmu a pustíme se po proudu řeky. Přes noc si kamarádi postavili vor a vydali se po proudu řeky směrem ke Stříbrnému lesu, kde, jak doufali, najdou Ferdu. Zpočátku šlo všechno dobře, ale jak sami víte, žádná cesta nikdy nedopadne tak, jak si ji naplánujete. Ah,
To bylo klasické ztroskotání, tak co teď? Napřed musíme najít koníka. Kdo vždycky tahá vozík z vody? Já samozřejmě. Kdyby to nebylo kvůli Ferdovi, tak bych vás v tom klidně nechal. Víte co, sedíme tu stejně jako sedávají kovbojové večer u táboráku. Až na to, že ti kovbojové mají vždycky něco k snědku. Já mám hlad. Měl bych se už vrátit domů, ale chtěl bych poznat toho vašeho Ferdu. Už je pozdě, pojďte spát, chlapi. Po mně hází šiškama. Au, nějaký kůrovec neví, co roupama. Ho po vás je hodit ještě jedno. No. Au, ukaž se ty, mizero, ať to s tebou můžu vyříjit. Nepočkáš, vylezeš, já si tě... Promiňte, neberte si to osobně. Já jenom zkouším svůj kanon, se kterým můj děda vyhrál velkou šiškovou válku. To je sice hezké, ale nemusel si snad to vybírat zrovna naše hlavy. Musíme tam být dřív, než ti loupežníci zaútočí. Ferdovo mraveniště je v nebezpečí. Měli byste jít také. Ferda teď bude potřebovat proti loupežníkům každého brouka. Slyšel jsem dobře. Náš kamarád Ferda je v ohrožení. Ano, já sám jsem už příliš starý, ale rád vám půjčím svůj kanon. Zdědil jsem ho po svém dědovi, kterému jsem slíbil, že předám naši kanonýrskou tradici dál. Tak, teď se dívejte, co umí. 21, 22, 23, zaručuji vám, že s ním loupeživé mravence zaženete. A teď ještě musím táhnout ten hloupý kanon. O, teď já. Tak, já už nemůžu. Jestli se chcete té bitvy zúčastnit, měli byste přidat. Tak zaber koníku, ať o to ještě nepřijdeme. Pozor, už jdou loupeživý mravenci. Což je tak brzo, ale to přece není možné. Jsou všichni mravenci připraveni na svých místech? Ano, každý už je na svém místě a ví, co má dělat. My je zaženeme. Falešný papách, to nejsou loupežníci, ale nějací legrační brouci. Ferdo! Pytlíku! Konečně jsme tě našli! Nejenom hlad, my máme taky tvoje věci. A tak jsme zase všichni spolu. Vsadím se, že Berušce teď doma zvoní v uchu. Tak to určitě, ale koho pak to máte sebou? Já jsem našel tvoje věci a tví kamarádi mě zachránili, tak jsem jel s nima. A můj milý koníček vás všechny přivezl. A ještě ti vezeme tenhle nádherný kanon. S ním loupežníky zaženeme je jednou provždy. Otáhněte dělo k bílému kameni a nazbírejte munici. No. Tentokrát už to jsou opravdu oni. Očekávám, že každý z vás splní svou povinnost. Doufám, že už tam konečně budeme. Hlásí se vám Ruda z Broučí televize, mám vás rád, protože vy máte rádi mě. Přijeli jsme s naším přenosovým vozem k praveništi ve Stříbrném lese. Tady u Bílého kamene se chystá veliká bitva mezi loupeživými a ostatními mravenci. A o pár slov před začátkem tohoto boje poprosím velitele Ferdu Mravence. Milí diváci, na vlastní oči teď uvidíte, jak ty loupežníky zaženeme. Jako mluvčí obyvatel Stříbrného lesa děkuji veliteli Ferdovi za jeho neocenitelný přínos. Já jsem brouk pytlík, který sice nikomu nevelí, ale za to jsem dopravil kanon, se kterým zaručeně bitvu vyhrajeme. Děkujeme vám.
A tady opět váš Ruda, už k nám začínají doléhat povely velitele loupeživých mravenců, kteří se k nám nezadržitelně blíží, až budeme vědět víc, znovu se vám ozveme pro Broučí televizi Ruda. Už se k nám blíží. Přesně jak nám zvědové nahlásili, tady je ten tajný vchod do mraveniště. Jako velitel kanónu vám nařizuji, začněte ho okamžitě nabíjet. Na útoku! Na útoku! Vám dáme krásná naše vajíčka. Šišku do kanónu strčit a teď zapálit a pál! A pál! Aboj se pomalu chvíli ke konci, loupeživí mravenci o překod utíkají z bojiště, z kanónu nám okolo uší svíští jedna šiška za druhou. Já mají svoji zuby. Doufáme, že se vám náš přenos líbil a teď už nám nezbývá nic jiného, než se s vámi poměrně rádi rozloučit. Nashle. Už se to vyskrát neukazujte mi zloději a pro příště se máte zákazu stopu. Moje nohy. Nemám hlavu. A pamatujte si, že ode dneška si všechno budete dělat sami. A od těch dob se ve všech učebnicích v každé mravenčí škole dočtete, že bitvou u Bílého kamene bylo navždy zrušeno otroctví mezi mravenci. A našeho milého Ferdu, ačkoliv to nerad slyšel, od těch dob oslavovali jako Abrahama Lincolna z Broučkova. A nikdo už víckrát nemusel mít strach z přepadení loupeživými mravenci. S náma firma Ferda, ten kvůli Ferda všechno zná. Práce všeho v ruku, najde mu ruku, výdrž má. Na kytaru válí, zpívá ze všech sil, tak pojď, půjdem s ním. A všechno zvláže v snáze, když nás bude víc, stále víc a víc. No tak dej si říct, spousta nápadů, parta kamarádů. Sama firma Ferda.